Ahoj, já jsem David Dvořáček, je mi 19 let a zápasím za Stable Gym Praha pod Ondřejem Hutníkem a Michalem Vančurou. Bojovým sportům se věnuju odmala. V 5 letech jsem začal judem, ale potom už mi to přišlo málo kontaktní, tak jsem přešel asi ve 12 letech na box. Mám za sebou několik zápasů. Jsem několikanásobný mistr republiky jak v kickboxu, tak v Muay Thai a určitě plánuju ještě si dát jeden titul v boxu. Tím soupeřem na DFN je Martin Kňažek a jsem připraven ukázat, že jsem i československá jednička. Jestli si chcete vydělat a vyhrát, tak si saďte na dux, běžte na mě, protože já vyhraju a bude to knockout. Tenhle zápas už je jistý teď, vím, že vyhraju. Martine, určitě se dobře připrav, bude to přebíjená od začátku do konce, já jsem tam připravený nechat všechno a ukázat, že tady jsem král.